Ahoj, já jsem se teď na akcích s několika firmama hodně bavil o tom, jak se vlastně adaptovat na ty neustálé změny. Jak se dostat do té fáze, aby jsme nebyli tolik ve stresu a byli jsme mnohem rychlejší v té reakci, která je nejenom v této době, ale celkově vlastně v podnikání, v obchodě hrozně důležitá. A já jsem si uvědomil, že mě obrovsky na začátku pomohla vlastně jedna metoda, jedno cvičení, kterou hodně dlouho už teď zkoušíme s pár firmama a s pár hlavně vedoucíma. A mají na to skvělý feedbacky, že jim to pomohlo se tolik nestresovat a mnohem jednodušejc a rychlejc se naučit reagovat na to, když jsou nějaký změny a potřebují nejenom s zákazníkama, ale i vnitrofiremně něco udělat jinak, líp, posunout se rychlejc. A ta jednoduchá změna je v tom, že každý z nás možná zná tak klasiku, takovou tu máme zónu komfortu, pohodlí, takovou to naše okolí, hezkou dečku, nějaký obyváček, kde se cítíme fajn, to jsou věci, na které jsme zvyklí a se kterými se nám dobře pracuje a když je všechno fajn. Potom je okolo nás, kousek dál, taková zóna stresu, se tomu říkám, a to je to, kde, když už do ní spadneme a řešíme tam nějaké věci, tak nás to paralyzuje. Je tam hodně i vliv strachu, obav a velká část stresu. Potom to kolikrát někdo třeba cítí i nějaké napětí u srdce, někdo v žaludku, někdo třeba může v ramenu, vší. A hodně lidí to zastaví, že vlastně neudělají žádnou aktivitu. A mezi tím je skvělá, někde na úrovni, něco mezi tím stresem a tím komfortem, jedna zóna učení. A to je taková, která nás trochu stresuje, ale nezastaví nás. A vlastně to, aby jsme byli připraveni na nějaký trošku šílenější období, jako je třeba i tohle, tak pomáhá se co nejvíc a nejčastěji zůstávat v té zóně učení, kde je to trošku nepříjemné, to něco nového, ale není to extrém. A jedna pomůcka, která mě na tohle obrovsky pomáhá, je vlastně každý den zkusit si najít jednu věc, kterou dělám jinak. Je to jinak jít cestou do práce, zkusit si vyčistit zuby pravou rukou, levák, zkusit zavolat zákazníkovi třeba jenom tak a ne s nějakým cílem vložením něco prodat, bavit se jinak s kolegou, pustit si jinou písničku, přečíst si novou knížku, zkusit jet autem, když nespěchám, bez navigace. A najít si věci, které vás vlastně jako nevystresují. Teď třeba u toho auta bez té navigace, tak to je jenom, když vím, že mám čas, mám prostor, tak prostě zkuste si někdy, ono pro někoho je to už teď nepředstavitelné, je třeba podle cedulí. A teď jde o to, že hromada z nás na to není zvyklá, už fakt jako navigace 100% vlezu do auta, pouštím, a teď vlastně pojedete bez ní. A když nespěcháte, tak je tam jenom takový jako lehký stresík, tak hold, když se někde ztratím, někde zahnu blbě, tak přejedu o 10 minut díl, 15, nic se neděje. Kdyby byl v té zóně stresu, tak by to bylo, musím být za 25 minut na zkoušce, GPS mi ukazuje 24, tak já ji vypnu. To už bych se dostal do zóny stresu a fakt by to ani nemuselo dopadnout dobře. Ale když mám prostor, mám čas, zkuste něco nového, zkuste něco jinak a cíleně. Opravdu cíleně. Když půjdete do restaurace, zkuste si místo oblíbeného řízku, salátu, bumbonamba objednat třeba něco, co neznáte. Ono si možná řeknete takováhle drobnost, jaký to může mít vliv na moje rozhodování, na můj stres i v těchto těch obdobích, anebo i v jiných. A ten vliv opravdu na sobě pocítíte po pár týdnech, kdy najednou zjistíte, že vlastně jste dojeli i bez té navigace, že vlastně se dá zavolat tomu zákazníkovi i trochu jinak, že i kdybyste měli levou ruku v sádře, tak tou pravou si ty zuby vyčistíte. A nejenom uvidíte, že tam jsou i jiný řešení, než ty, které jenom znáte. A vlastně i ten mozek si to začne pamatovat, trošku si ho přeprogramujete a uvidíte, že když přijde nějaká nová stresová situace, nová změna, budete se muset rychleji adaptovat, tak to nebude takový problém. Takže za mě velký tip, až příště půjdete do restaurace, dejte si něco, co jste ještě nikdy nejedli, zkuste si vyčistit zuby druhou rukou a zkoušejte věci dělat občas i trošku jinak. Když nejde o nic velkého, uvidíte, že vám to pomůže i v těch stresovějších a těžších situacích, které nás asi ještě čekají.
Mějte se fajn, ať se daří.